Bohužel, no. Sami tě uráží, když tady máš moderátora. Dobrý, vole. Má follow měsíc, vole, že? Ten samý může cucat, vole, ten bůh se. Tak já potkám bubáka, no, píče. Kouřím tady bára, vole. To nebyl ale invite, vole, jak na pravě na kap. Co jsem dostal, kámo, do píče. Dobrý, jdu lutit. Vyluj to, šéf. Ale fakt, to je strašná mrtka, ty můžu lutit, když si naklej. Takhle se zlutil půl hodiny, aby jsme si nás rebootlu, my jsme nic neměli a někdo nás insta pušnul. No, ale jo, vlastně jo. Ale jsme na Mocinovém spletu, takže možná to nasype. O, Mocinu splet, anu, te. O, počkej, vole, počkej. Kamo, vyhlete! Dobrý persa, je lignom to, jdem dole, vole. No to je, nebuď buzí, chápeč. Teď Maria bude to poslouchat, vy kunde. Bože, tady někdo kladivou, vole, já ho chci, ale. Tak o tom nevíš, že jsi všechno lutil pro nás, no. Ale kladivo na první padne. Tady je taky tak do česta. Jo. Oh, nice. Oh, picky out west. No, jsem rád, no. Já jsem mlče. Kdo? Kdo? Takhle. Ale, jak to? Já? 1,60 white. Takže na co tam čekáš, vole? Halo, mě střílí! Halo, mě půjde do boxu! Rafaj, padá! Střílej! Nemáš zač? Jo. Ohle! No to tam drl, ty píčo, co znamená být? No tady máte fialovou. Já mám fialovou, no. Počkej. Proč jsem to SMGčko? Tady jsou dvě vile fialový, oni oba hráli vile SMG. To byly tak lules, kámo. Oooo! Oh. Vyč vole! Hodíš splashe, persi. No nic, teď to musíme vyhrát už do piči. Chcete na kraj? Hm, dostanám do zad. Má persi hovne. Praha to zničit. Aha, ale... Ještě jsme nadal ní hit, vole. No, nadal, no. Já jsem střelal jedná, no. Zarech to. Rád bych len, bych nějak zabitý. Jo, to pojď k nám. Vy, ale tak kde zas seš do piči, kamo, ty čuráku. Já jsem to jednou zmrdá. No, to bychom jsme skapali, ale vy mrdanče. No, oni dorazí boosta. To je jedno boosta, ser na něj, vole. To z pěťu ty boost na Prahe, chápeš? Nechoď k němu, persi, vole, kokota. Já utíkám dolů, vole. No, vymrdanej čurák, vole. To těžký, vole. No, jo, samozřejmě. Držu ho, prosím tě. Ještě se rob, že si všechno udělal ty, jsem dal 150. V podstatě. SMG mě toto zachránila, no, jako. SMG mě tam má jeden kill, vole. Aha, bych si to prác. Máš jedna IP, vole, možná to. A moc vám. Tam nějaké hýle? Ticho, mě přece někdo stavil. Tady v tom baráku byli, více. Však zašel zabít, vole. Tam fight, tam, na S-ku, na S-ku. Nás. Bez 25. Zal dolů, když tak kluzí. To všichni zdrhli. Počkej, Percivala. To je tře. Tady jsme... 180? Ne. Tad. Někde, píčky. Au, nahoře! Ty na high, jo? 109. Mám high. 35, 60, 97. Jde třeba jet. Už jo. Tak, koko, to zkoušíš, vole, ukrajinská fanko, ty piče. To je žura.
Na nic, kde jsou vola. Na začku. Takže pořád jenom přebím, vole. Pojď za blues bandám, kámo. Tady jsem, vole, nás tak kripla. Aha, no mám ty. No je low, jenom utíká, pičo. Které je low? Žádo. No to je jenom jeden, tak jako sám, no. To bys chtěl vědět, co bylo, ne? No, samozřejmě. Oh, tady další u mě. Ty buď jen nad náma. Jen nad náma. Tady, pojď tam. Tady buď. Podlý Mark. Ne, tady na ložem. Tady je, vole. Tady je, vole, tady si tu. Pojďte ten se v ty kily, vole, asi, ne? Ne v tom? Ne v tom, vole. Ale to je problém. Mě jsou fake blue, vole, perci. Mě boxák. AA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 A
To je fane, no, píča. To je rakla. Kdo je tam já? Kdo měl ještě jedno, podle mě. Jako zabili jsme dva, vole. Protože tam počal poslat. Počkej, ne, to kurva. Res. Počkej, však tady nejde nejde, vole, jak jsem marigutoval. Tady na hoda. Tam není, vole. Ale můžeme počkat na rybu, to můžeme jít znovu, vole, tohle debila. Tohle jako. Ahoj, dovolá. Budu držet, jo, když tak. Tam posíle. Oni šli do toho iglu, ty kurvy. 120. Tak tohle nenasype, kámo. Jednou jsem krekl. Co? Dostal jsem hodna. Ale teda máme se splašet, jdu k tebe. Pojď. Jdu větší jíst dál tím Excalibrem, jo? Kamo, tady je někde. Mám s tou postavou do piče? U mě, tady na Marku. Dva tam jsou, Mark. Stop, ještě jeden. Crack. Na hit. Co? Na hit, podrý. No. Na last, vola. Na raní, last. Teď je to last. Dobrý, já chci vyjebat vám ten Excalibur. Máte si Excalibur. Excalibur challenge. Zakončili jsme neuvěřitelný bin. On mi dá vampam. No, to je nějaký flasha? To je takzvaný, když si greedy, vole, a nekomunikuješ s týmem, no. Aha, to zase tak, no. Teď dá ty taky na mesi. Žebu. Je moje